Marta Jandová je hostem dalšího On Air. Dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den. Co jste cestou se poslouchala? Nic, já jsem telefonovala. Aha. Já tak vždycky ráda telefonuju v autě, protože to je jediný moment, kde si můžu soustředit, tak to mám ráda. Zasednu do auta, vytočím a řídím si prostě přes handsfree nebo přes sluchátka nebo tak. A jedu si a ani nevím, jak ta cesta vlastně utíká. Tak to tak dělávám. A dokonce s kytaristou. S mým. Se kterým? Jo. S českým kytaristou. Takže nějaký plány na vystoupení? No spíš plány zase, aby jsme se potkali a psali nové písničky. A ještě k tomu já pořád jsem se nenaučila za celý můj život krásně, teda krásně, vůbec hrát dobře na kytaru, hraju jako fakt příšerně. A mám doma jednu moc hezkou kytaru a potřebuju už se to naučit trošičku víc. Takže vždycky každý rok se snažím o tom, aby mi dal nějaký hodiny a k tomu právě ještě píšeme ty písničky. Takže berete hodiny kytary? Občas. Málo. O vás je samozřejmě dobře známo, že jste dcera Petra Jandy, což byla vlastně v 70. 80. letech největší kapela v Československu, nebo rozhodně v Česku. Pamatujete si, kde jste poprvé zaregistrovala to, že vlastně vyrůstáte ve slavné rodině? Tyjo, no asi, já si myslím, že nějak se školou, když jsem šla do školy, protože jsme chodili vždycky na vánoční koncerty vlastně mýho táty do Lucerny a koukali jsme tam, tak se pak jsem vyprávěla samozřejmě ve škole, jaký to bylo. A protože vím, že na mě jedna paní učitelka, naše třídní učitelka nebyla úplně milá, tak jsem se doma ptala proč a pak to vlastně bylo jasný, protože já jsem byla opravdu milá, hodná, malá holčička s kudrnama v 6 letech, tak jsem určitě ještě nezlobila tak, abych byla největším vyvrhelem ze třídy, jako ze stran paní učitelky. Jo. Že mě dělala hrozný věci, ale to nevadí, nemá tady tomu nic. Takže si myslím, že nějak kolem těch 6-7 let. Co byla první písnička od Olympiku, kterou jste registrovala? Uf, to je těžký. Já se teda pamatuju takhle, první písnička, kde jsem se jako fakt ptala, co to je, kterou jsem si pořád chtěla pouštět dokola a to bylo u mojí babičky ve Zlíně. A ještě jako fakt přes desku, oni měli takový ten starý gramofon s tím stolečkem, jak se musela otevřít ta jedna strana, dát se tam. A byla to nějaká písnička o tom, jak si někdo utrhl krápník v jeskyni. To znamená, že to asi bylo z toho jejich taky toho převratného alba Laboratoř, myslím. Jasně, ano. Nejsem si úplně jistá. Ale tady to se mi líbilo. Prázdniny na zemi možná? Taky možný, že to jsou prázdniny. Ekologie, to byla ekologie. Prázdniny na zemi, máte pravdu, ano, ano. A strašně se mě potom líbilo taky právě z prázdniny na zemi. Tak jsem seděl u pramene vodu jako démon, bral jsem do dlaní a pil. A najednou tak z nadání přišla jedna dívka krásná, až jsem tajil dech. A já jsem si říkala, to zpívá o mámě. A on pak říkal, no tak to je taková jako zamilovaná, o mámě, viď? Jo, jo, jo. Takže tady ty vlastně. Takže asi prázdniny na zemi to bylo asi v tom věku, kde jsem nejvíc začala nějak vnímat hudbu. Jinak samozřejmě jsem vždycky milovala otázky a vymyslela jsem spoustu nápadů. To je takový, že to zná i moje Maruška na spaměť. Byla jste vedená k hudbě? Byla, ale tak jako nenápadně. Já si pamatuju, že maminka i táta vlastně říkali, že krásně zpívám a že bych s tím měla něco dělat. A táta se mě ptal, jestli bych chtěla zpívat. Já jsem říkala, tati, já nechci zpívat, já nechci mít ten život, jako máš ty, protože já jsem se třeba spolu šli nakoupit a já jsem byla u rohlíku, táta byl u mlíka a najednou vytáhla jedna prodavačka druhou prodavačku a podívej, to je on. A mně to bylo strašně nepříjemné vlastně, jako to, že všichni vás znají, všichni na vás koukají. A potom právě ve škole, jak jsem měla nějaký ten problém s tou paní učitelkou, jsem si říkala, ne, já chci jít úplně jiným směrem, já nechci být vůbec muzikant vlastně. Můj brácha, že jo, ten byl na konzervatoři, takže taky vlastně jsem slyšela na něj spoustu ošklivých a spoustu hezkých věcí, taky jsem říkala, já nechci být prostě pod tím drobnohledem. A takže táta mi řekl, OK, tak nebudeme dělat nic prostě, když nechceš. A moje maminka mu tenkrát hrozila, říkala, jestli nenapíšeš písničku, tak řeknu Michalovi Davidovi, protože táta věděl, jako, že to je popík, že popík nikdy prostě, což nebylo nic proti Michalovi Davidovi, ale jenom proti té jako hudbě. A já, takže proto o to víc táta vlastně se zděsil, když jsem ho tenkrát zavolala z Německa a řekla jsem mu, tati, můžem s mojí kapelou něco přijít nahrát do tvýho studia. Ale to předbíhám. Platili mi učitelku na klavír, protože když jsme ten klavír doma měli, když na něho hrál brácha, musel žít na konzervatoř a brácha cvičil 5-6 hodin denně na ty housle. Tak já jsem měla ten klavír, ale mě to jako nebavilo se učit ty etídy. Já jsem chtěla hned něco umět. Takže já vždycky, když odešla učitelka, tak jsem si vyhrabala nějaký noty od mýho brácha, nějakého Beethovena a potom jsem se hodinu učila podle těch not, jak to musí být. A pak jsem se to naučila i bez těch not, takže jsem to vlastně hrála pořád tak. A vždycky přišla ta učitelka a říkala, tak tu etudu a zase já se nějaký ta da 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 da
tak vytáhni, co jsi učila zase. Tak já toho Beethovena, tam jsem něco hrála, takový, já jsem chtěla hrát všema prstama prostě a dělala takový, prostě jsem vždycky byla asi showman nějaký v sobě. Takže a můj táta to pak vzdal, můj táta to viděl, po roce jsem se nenaučila vůbec nic, kromě prostě pár těch těžkých věcí, že nemám žádnou techniku, tak přestal. Takže já jsem se na ten klavír nikdy pořádně nenaučila a teď trošičku žárlím třeba na moji dceru, ty je 8 a zase tak často ten klavír nemá, protože se do toho furt něco motá, ale stejně když jí ten učitel řekne a zahraj, já nevím, jako akord D na levý ruce, tak ona ví, jak to udělat. To já vím, kde je to D a udělala bych to nějak jako bych z toho podle sluchu, ale abych udělala jasně D a tady něco, to mi prostě úplně zase nejde. Takže i to mám ve svých plánech se naučit ještě líp na klavír a všem, kteří to umějí, tak opravdu závidím, protože to je tak jako jednoduchý i napsání těch písniček, že se člověk hned najde všecko, na té kytaře se přece neorientuje. Hmatník, ano. No. Hodiny zpěvu jste nikdy nebrala? Ne, chodila jsem do sboru, ale. Do sboru jsem chodila, to mě bylo taky asi 10 let, to chodil po škole sbormistr, všechny třídy šly do té třídy, kde byl ten klavír, on něco hrál a všichni museli zpívat, on hned posílal pryč a pak u mě to bylo hned to, dobře a začala jsem chodit do sboru. První rok jsem byla první soprán, to vůbec nechápu, podle jak mluvím, že mám hluboký hlas. To mě furt chválil, furt jak jsem skvělá, furt jsem to musela všem předespívat, až mi to bylo trapný. A druhý rok jsem si furt povídala s těma holkama, tak zase na mě pořád řvala, už mě odsunul do toho altu, už jsem byla alt. Jenomže moje kariéra ve sboru skončila tak, že pan sbormistr řekl, že se z nás zbláznil. A úplně myslím, že skončil tenkrát. Skutečně? Já nevím, se šel do léčebny, nebo nevím. Ale je fakt, že byl trošku, ale přesně vím, jak vypadal. Jo. Měl takový ten nos taky trošku delší. Vždycky měl sako a pár umaštěných delších vlasů a jako strašně ho to bralo. Ale byl zvláštní, tak možný je, že se z nás zbláznila. Ani už nevím, jak se jmenoval. Jednou jsem se ho chtěla vyhledat, co dělá, ale už ani nevím, jak se jmenoval. A pak nastoupila znovu sbormistrně a já už jsem pak nechtěla. V pubertě člověk často revoltuje proti rodičům, mnohdy třeba hlučnou hudbou, že jo? Což je asi problém, když otec hraje v největší rockové kapele v zemi. Čím se revoltuje proti vlastně otci rockerovi? Klasikou, dechovkou? Ne, já jsem byla hodná holka, já jsem fakt jako tu rockovou hudbu měla hodně ráda, ale táta jako taky jsem poslouchala nějaký popíky, ale jako moje nejoblíbenější kapela ve 12 letech byla opravdu Bon Jovi. Ty jsem zbožňovala, to mi táta dokonce jako, to mi jako poklepával na rameno, že máš super vkus a tak. Ale taky občas tam něco zabrousilo jinýho. Měla jsem, nebo Michael Jackson, ale toho měl táto taky vlastně rád. Tak tam hrál Van Halen, že jo, u něho nějaký věci, i Van Halen mu nahrával kytary. No, právě, takže tady ty všechny, no takže tak, ale tak jako občas jsem, koupil mi, když jsem byla malá, tak mi koupil single Holky z naší školky. Uh-huh. A řekl, nikomu to neříkej, že jsem ti to koupil. Ale udělal mi tím samozřejmě radost, i když jsem byla naštvaná, protože tam v těch všech jménech nebylo jméno Marta. A stejně jsem to poslouchala. Oni pak udělali ale druhou verzi, tam taky nebyla Marta. To ani nevím. Ještě dělali opravnou, právě dostávali hodně dopisů od holek, co tam nejsou zmíněny. Pak byla ještě alternativní verze, která jsem... No hned tady po tom rozhovoru si to budu vyhlet. Snad to někdy najdete ještě. No vy jste ale každopádně vlastně po základce šla na střední ekonomickou, že jo? Já taky 210 peníze na běžný účet, že jo? 211 peníze na cestě, už to změnili. No jo, ale máte pravdu, teď mě to úplně cinklo. Ale proč jste nešla třeba na tu konzervatoř, takže ta hudba vás tolik nalákala? Já jsem chtěla jít na konzervatoř, ale jako na tu popovou. Jako na popovou zpěvačku. Já jsem nechtěla jít na operu ani na žádný nástroj. A ten rok to zrovna neotvírali. Otvírali to, já nevím, až o pár let později. A já jsem vyslovila přání, že bych chtěla být tlumočnice, překladatelka. Já jsem nevěděla, co s tím, ale já jsem milovala ty jazyky. Já jsem se chtěla učit ty jazyky. A to byla ta ekonomka na této prostě nejlepší, protože jsem šla na zahraniční obchod a tam jsme měli španělštinu a angličtinu vlastně. Takže proto asi mě tam, a bylo to blízko našeho bydlení. Tak. Proč jste šla potom vlastně do Německa, když jste španělština, angličtina? Já jsem si nedostala na vysokou, protože mi řekli, že nemám talent na jazyky a to mě docela zlomilo, protože jsem byla, jak byla revoluce, tak taky chodili po školách a lákali děti jako výměnní studenty do různých zemí a já jsem se dostala do Ameriky na rok, ale taky to musím říct, že v tu dobu umírala moje máma a když jsem přišla s tím papírem, že můžeme jako na rok do Ameriky, pokud se naučíme anglicky a uděláme nějakou zkoušku, tak máma se toho chytla, protože asi věděla, jak je na tom špatně a chtěla prostě mě z toho celého jako někam vysunout a vůbec jako poslat mě ven, což ona v životě neměla tu šanci. Takže máma udělala proto všecko z jeho nemocního lůžka, mě objednala nebo našla nějakou učitelku angličtiny, takže jsem drtila angličtinu a mě to fakt šlo, ty jazyky vždycky. A vrátila jsem se po roce, mluvila jsem jako fakt skvěle anglicky, ale nějak ta zkouška prostě se nepovedla. A protože jsem řekla, že jsem byla v Americe a to nějak nebylo úplně na úrodný půdě, tady ta informace.
A tak mi řekli, že mě, já jsem chtěla právě dělat angličtinu, španělštinu, přesně ty dva jazyky. Na španělštině tam mě brali všema deseti, protože bylo i málo španělštinářů. A mě to fakt, říkám, ty jazyky, jako když jsem byla mladá, mě opravdu hodně dobře šly. A nedostala jsem se a docela mě to zlomilo, protože jsem, jako to byl fakt můj sen, ty jazyky. A zamilovala jsem se vlastně hned po té neúspěšné zkoušce, jsem potkala toho kytaristu, Torstena v Německu, a ten mi řekl, tak přijď do Německa, a já jsem stejně potřebovala šestý jazyk, abych dosáhla toho svého jako snu, jak říkal, jak mu vyprávěl táta, že byl na nějakém kongresu a tam ty tlumočnice překládaly do šesti světových jazyků. Tak dobře, čeština není úplně světový jazyk, ale s tou němčinou bych měla prostě jako s češtinou šest jazyků. Tak zamilovala jsem se a on mi řekl, tak přijď na rok do Německa. Já jsem říkala, tak fajn, tak já přijedu. Tak jsem přijela do Německa, úkol jsem splnila, naučila jsem se skvěle německy. Ale mezi tím právě už se mě zeptal ten můj už potom první manžel, jestli nechci zpívat v té jeho kapele. A já jsem si říkala, hele, tady na mě nikdo nekouká, tady nikdo nezná tátu, tady si můžu dělat úplně, co chci. A to zpívání mě vždycky bavilo. To je jako říkali všichni spolužáci, když se jako občas potkáme třeba po roce, tak říkají, že to bylo se mnou hrozný, že já jsem o každý přestávce jsem furt někde zpívala, furt jsem prostě jenom poslouchala. Mě to jako to zpívání, to mě jako fakt naplňuje. Takže byste se vlastně s Torstenem Mevesem potkali v Praze, v Česku? Jo, v Rock Cafe, na diskotéce. Při písničce od Red Hot Chili Peppers, Give It Away. Aha, dobrý. A tam do té kapely vlastně, která už existovala v té době, Die Happy, já jsem si vždycky myslel, že je to Die Happy, protože to je jako v Německu. Jste jedinej, ano. Jo. Takže Die Happy, tam jste dělal nějaký konkurs, nebo automaticky vlastně vás vzali, protože jste chodila s kytaristou konec konců? Ne, tak ten kytarista, on zrovna tu kapelu založil, když jsme se potkali a zkoušeli různý zpěváky, zpěvačky, on sám zkoušel zpívat, ale říkal, tyjo, to furt to není ono, potřebujeme prostě někoho jako fakt jako frontmana a já tam s tou kytarou sám to, a jakože na to neměl úplně, si říkal. A zkoušeli a my jsme se potkali a jeli jsme spolu s jeho školou a s jednou francouzskou školou jsme jeli na prázdniny na Korziku. Jakože já jsem s ním jela na motorce, zbytek jel nějak po autech a tak. A byli jsme tam v kempu a každý večer prostě se vytáhli kytary a hrálo se na pláži prostě. A já jsem vždycky byla tak, co zpívala asi nejlíp, a asi nejvíc nahlas, že postupně přestávali všichni zpívat a poslouchali mě a ona mě tak ještě se rovně víc zamilovávala, že to bylo fakt, ne, božská. A možná proto mě tak přemluvala, abych, když jsem dostala ty výsledky, že se že mě nevzali na tu vejšku, tak možná i proto se přemluvila, abych odjela do Německa, aby mě mohl zneužít jako jejich zpěvačku. A s tím se pojí právě i historka, kdy jsem, ona říkala, hele, pojď to zkusit. Tak já, tak dobře, no. Jsem se styděla, neuměla jsem vlastně kromě Danke schön a Ich liebe dich vůbec nic německy. Zwei mal bitte, bitte aber schnell. No to jsem ani neuměla, tohle. A byla jsem v té zkušebně a oni začali hrát nějaký ty jejich rockový riffy a zpívej k tomu něco. A když člověk jako v 19 vůbec jako nemá ponětí, jako tak počkej, nějaký ta. A co rok mám zpívat, tak Tenkrát bubeník, ten úplně nemusíte vědět, co má dělat, tak přestal hrát a já, tyjo, tak to je trapný. Ale vzal si kytaru a začal hrát od Four Non Blondes. A začal ta říkat, znáš tady tu písničku? A já, znám, samozřejmě, naspaměť, zepředu dozadu a obráceně. Tak to začal hrát a já jsem to začala zpívat tu písničku a v půlce refrénu, když jsem se do toho popřela, tak zase tu kytaru odevzdal tomu kytaristovi, sedl si za bubny a říkal, tak jo, zpíváš skvěle, teď a jako německy mluvili, teď jak jí dostat k tomu, aby zpívá něco, vymýšlela melodie, linky a texty na naše písničky. Takže tě mě jako vzali, tím jsem byla přijatá. A potom při další zkoušce jsem se snažila, ale hrozně jsem se styděla, tak jsem se vždycky otočila k něma zády a oni, protože všichni byli skejťáci, tak tam byly ty plakáty těch skejtů a pod tím vždycky text, třeba já nevím, John Mayer udělal trojtej backflip a to bylo v LA, takže já jsem jako skater John Mayer made a triple, já nevím, backflip in LA, tak jsem se takhle snažila. Až pak jsem se doma začala psát příběhy a moje angličtina byla tenkrát jako fakt perfektní, to už bohužel se trošku zhoršilo tím, jak jsem žila pak v Německu. Takže jsem psala ty texty a pak jsem se to snažila nějak zabudovat na nějak ty melodie, na ty písničky a tím vlastně začaly naše první písničky a takže tak to šlo. Vy jste říkala, že jste potom vlastně s kapelou nahrávali u Táty na propasti. Tehdy vás poprvé slyšel zpívat jako s kapelou, jako zpívačku skupiny? Co na to říkal? No jako slyšel mě zpívat už i předtím a právě vždycky jako mě fandil, říkal, jak krásně zpívám. Dokonce jednou mě pozval, protože dělali s kapelou, říkám to už je 30 let zpátky, jako, nebo skoro 30 let, dělali jakoby návraty do klubů a hráli fakt v malinkých klubíkách a vždycky se někdo mohl přihlásit, že třeba chce zahrát jednu písničku na kytaru nebo nějaký zpěvák zaspívat nějakou písničku a tata říkala, hele, pojď.
uděláme si nějakou legraci, že tě neznám a ty můžeš zaspívat, co chceš, tak já jsem řekla, tak fajn, tak já zaspívám třeba, já nevím, vymyslela jsem spoustu náporů, nebo já nevím, co jsem zpívala, nebo otázky. Takže on v tom koncertě říkal, tak a teďko máme dalšího hosta, tady se přihlásila Marta, jo, Jandová, to je jako někdo z rodiny, tak Marta chce zaspívat, já nevím, teďko třeba ty otázky. A bylo to na Žižkově, tady někde za Jiřákem v nějakém klubu, vlastně už vůbec nevím. Makropoli? To bylo maličkatý. Menší? Fakt to bylo maličkatý. A tak jsem tam šla a zaspívala jsem to a jak jsem, já jsem říkala, táto je pak, ale já už musím zase pryč, někam jsem prostě utíkala. A jak jsem utíkala z toho koncertu to pryč, tak za mnou přiběhla nějaká paní a řekla mi, prosím tě, ty ses mi hrozně líbila, jak zpíváš. Já manažuju jako kapelu a oni by chtěli zpěvačku a já si myslím, že jsi pro ně jak dělaná. A já ne, nezlobte se, já nechci být zpěvačka a utekla jsem. Tak Bůh ví, kdyby to tenkrát přijala, tak bych možná už jako byla nějaká, já nevím, třeba bych zpívala v Luci, kdo ví, jaká. No to asi ne, to už tenkrát existovaly, ale... Ale takže zajímavý, no. Takže, ale já jsem prostě byla přesvědčená, že opravdu nechci zpívat. Takže táta mě slyšel zpívat, viděl, že zpívám hezky a ještě k tomu já jsem jednou si na tajňačku byla Beverly Craven se jmenovala a měla písničku Promise me, you wait for me a byla to pak, z toho udělala reklamu na Coca-Colu. A mně se to hrozně líbilo a já jsem si to našla, měla jsem to na kazetě a táta jednou řekl, že se jde lehnout. A já, ha, to je moje šance si to vyzkoušet a zpívat fakt nahlas, protože ona na konci zpívá jako fakt vysoko. A akorát mě nějak nedocvaklo, že táta byl v ložnici nad obejvákem, takže to takže mě slyšel úplně prostě skvěle. Takže já jsem si to voholila, tu písničku, a zpívala jsem k tomu, pak jsem to dávala níž, abych se slyšela. No a po 10 minutách, po 20 minutách přišel táta a říkal, ty tak krásně zpíváš, a já jsem tě zbudila, on nevadí, protože jsem tě slyšela zpívat konečně, a tak to jsem samozřejmě se tetelila, že jo, takže tak. Vy jste z Die Happy vydali v 90. letech několik desek, ten průlom byl 2001, vlastně přesně 20 let je to, nebo teď už 21, s deskou Supersonic Speed. Jak na to vzpomínáte? Krásně já to vzpomínám, protože to byl takový sen, který já jsem vůbec neměla, ale který se stal. Já musím říct, že spousta těch nejkrásnějších věcí v mém životě ke mně přišly, aniž bych si o ně řekla. Vlastně já jsem nikdy neměla tu potřebu se vůbec jakoby nějak dostat do toho showbiznesu. Vždycky jsem si chtěla jít tou cestou nějak prostě kolem, nějakou trošičku jinou a mít tu rodinu o hodně dřív a mít ty volné víkendy a ty dovolený. Prostě takový jsem měla vysněný život, protože jsem žila s rokovou hvězdou jako s tatínkem, tak jsem věděla, že to bylo všechno takový problematický. A takže když konečně, no v tom Německu pak, jako když se mě to začalo hrozně bavit, prostě náš první koncert s Die Happy, jsme měli repertoár asi jenom na půl hodiny. A když jsme dohráli, tak všichni hrozně jako vřískali, že se jim to hrozně líbí, tak jsme museli hrát ještě jednou celý ten repertoár. A mě už se pak nechtělo z jeviště. Já jsem pak prostě byla, nemůžeme to zahrát ještě hned po třetí. A tak těch koncertů přibývalo a přibývalo a líbili jsme se, takže jsme se furt takhle, když byl ten Ulm a tady to jdeme tomu Německo, tak furt prostě se ta hranice rozšiřovala, až najednou jsme hráli do Německa, teda do Německa, do Rakouska. A Švýcarsko je tam taky zároveň. Švýcarsko a potom i ve Francii jsme měli nějaký koncerty a i jako v italských Alpách, protože tam vnitř, tam poslouchají všecko německý v Tyrolsku, že jo. A takže najednou to bylo takový jako Ježíš Maria, to je můj život. Já prostě na tom jevišti jsem úplně jiná než normálně. Lidi jsou z toho někdy překvapený, že na tom jevišti jsem jako taková někdy i předrzlá. Prostě mám to sebevědomí úplně jiný, když zpívám teda, než třeba, když mám něco moderovat. Já jsem jednou, když jsem se vrátila zpátky do Čech, tak a viděli mě někde v televizi a chtěla nějaká firma a tím odmoderuju večírek a to pro mě byl největší stres z mýho života. Učit se nějaký scénář, že přišly Vánoce a tento večírek je, to si pamatuju dodnes, je prostě ve stylu té, nebo jménem vlastně té vánoční hvězdy, která poukazuje na to blá, že rodina se dá dohromady a mír a takovéhle věci. A já jsem si říkala, to je strašný, jako zvládla jsem to, bylo to s Liborem Boučkem, tak to mě podržel samozřejmě, já jsem do toho musela, protože se ještě střídali, já jsem si říkala občas v angličtině, občas v němčině. A takže to jako šlo, tím to byl možná stres, že to bylo jako pro mě trojjazyční vlastně, ale Libor mě podržel a řekl mi, ne, nahoru to bylo fakt jako super, co byl dneš, ale já jsem se tam prostě jako nikdy pořádně necítila. Teď musím říct, že jak pracuji v tom rádiu, tak jsem jakoby v tady tom lepší, mám teda pocit aspoň sama u sebe, i když někdy mám tendenci toho, že strašně moc, že se potom se takhle zašpodrchám. Takže se jako musím na sebe dávat pozor, aby ty emoce úplně jako nepřeskočily až do takové fáze, že už mě není rozumět. Ale takže když přijde nějaké moderování, tak jako spíš říkám ne. Musí to být jako už jako fakt něco, co bych opravdu chtěla dělat. Nebo když mě přemluvějí, že třeba za to můžu zaplatit několika tedy
účty za telefon. Tak si třeba řeknu OK. A nebo když tam je prostě dobrý partner, ale jinak to vlastně jako, jinak to nedělám. A dokonce jsem to řekla už několika rozhovorech, takže se mě už úplně lidi neptají. Ale prostě, když můžu zpívat, tak to beru všema deseti. A kdybych neměla manažerku, tak bych vystupovala i za pizzu a za benzín. Protože to zpívání, to je opravdu veliký štěstí moje. Takže jsem hrozně moc ráda, že jsem se k tomu nějakou oklikou dostala proti mému přání vlastně, že to pak s tou kapelou dopadlo, protože jak jsem poznala, že to je to, co mě jako živí při tom životě, a najednou se věděla, že to, jako, že to nejde dál, že už jsme všichni starší, že už musíme se jako koukat a po jiný práci, protože ty koncerty by nás neuživily jako na dlouhou dobu. Dnes. No, zvlášť dnes. A zvlášť za pizzu a za benzín. Prostě to už se mi třeba 35 by se mi nechtělo za pizzu, že jo. A když jsem potom podepsala tu smlouvu u BMG, tak to bylo opravdu, já jsem celou noc nespala a trénovala jsem si ve spánku vlastně ten můj podpis na tu smlouvu. Pak jsem to 1000krát fotila, posílala tátovi. Tak jsem si, tati, já jsem něco skvělého dokázala s tou mojí kapelou. Prostě máme jako v Německu, kde je 8krát větší trh než v České republice, jsem podepsala vedle těch velkých německých hvězd, který tady poslouchám v Německu už prostě 6 let, tak my budeme vydávat desky, my budeme jezdit na turné, nás budou hrát na MTV německy, na to, no bylo to jako Alenka v říši divů, největší štěstí na světě. Tehdy vlastně kromě Die Happy byla hodně vidět z německá rocková kapela Guano Apes, mm-hmm. která vlastně byla už o něco, možná třeba 96, měli ten hit Lords of the Boards. Nicméně vlastně vy jste byli takové dvě kapely z toho Německa, z té rockové scény, které byly hodně vidět na přelomu toho milénia. Byli jste spíš jako kolegové, nebo rivalita tam byla, nebo jak jste vnímali? No bylo to hrozně těžký, protože oni přišli dřív vlastně. Já nevím, asi právě o těch, já nevím, my jsme měli tom, náš vlastně první hit Supersonic Speed, jsme měli v roce 2000. 2001, myslím, že 2000. No, myslím, že 2000 vyšel ten single a 2001 potom vyšla ta deska k tomu. A že když jako fanoušci furt rostli a rostli a bylo to jako fakt boží, tak stejně, když jsme třeba měli rozhovor, tak nás pořád srovnávali. Mm-hmm. A furt to bylo a jak. Říkáte, jo, nesrovnávejte nás. My jsme ty kapely rostly vedle sebe, aniž by o sobě věděli. Jedna prostě ve městě Göttingen, jedna ve městě Ulm. Já mám dokonce pocit, že naše kapela existuje díl, než její. Že oni tu smlouvu, ten úspěch měli prostě dřív. A ta rivalita... jsme spolu hráli, když oni teprve začínali, když měli jako Lords of the Boards, prostě po Open Your Eyes vlastně, Open Your Eyes byl jejich první. Tak když měli Lords of the Boards, tak hráli někde na jihu Německa a to jsme ještě smlouvu neměli vůbec žádnou. A jeli jsme s nima jeden koncert a já jsem se tam tak zakoukala, mi se hrozně líbil Denis, ten bubeník. Ale byla jsem vdaná, že kytarista, ale tak člověk má občas takový to, jakože, a mě ty bubeníci, oni prostě, jak tam hrajou, to je to prostě jako tak jako sexy. Tak jsem nakonec tak jako zbožně koukala a to věděl, že se mi jako líbí, jako, že podívej, jak mu to jde prostě. A nějak jsme tam spolu strašně pařili a bylo to hrozně fajn, akorát... No ty zpěvačky, ono se v Německu se používá jako Stutenbissigkeit, takový slovo. Stute je vlastně kobyla a Bissigkeit je taková kousavost. Je. Takže jako, jak se ty kobyly prostě kousají. Tak on říkal, no to jsou zpěvačky, to je Stutenbissigkeit. Ale ona přišla do zákulisí a já jsem se tenkrát nadávala boty s takovou vyšší podrážkou, protože se mi prostě líbily, přišly mi cool. A ona, ty nechodíš na jeviště jako v teniskách. Já jsem říkala, hele jo, ale tak já nevím, tak jsem větší a prostě je mi v tom příjemně. A pak jsem si myslím namalovala řasy a to mě zase odsoudila. Jsem si řekla, Ježíš Maria, jako sorry. Ale pak zase byla fajn, protože řekla, a odkud ty seš? A já jsem řekla, z Čech, z Prahy. A ona, to je, vidíš to, ty německý rokový kapely prostě potřebují zpěvačky z východu, protože ona, já jsem z Chorvatska. Já z České republiky, že jo. Takže tak, ale potom bohužel už jsem s ní neměla žádnou dobrou zkušenost. S celou kapelou jsme se vždycky moc dobře rozuměli. Oni se pak rozpadli, protože si ani oni sami s ní nerozuměli. Přišla nějaká doba, kdy ona už s nima komunikovala jenom přes právníky a někdo ji nakukal, že zpěvačka je důležitější než celý zbytek kapely, takže to jako bylo to hrozný. Byli jsme na jejich posledním koncertě na festivalu ve Švýcarsku, kde se opravdu s ní už nikdo nekomunikovala z té kapely. Byli u nás, v našem jako nightlineru, tam seděli. Říkali, to je, jak tam dlouho ještě bude v tom cateringu, já už mám hlad. Prostě jsem si říkala, já to nechci asi ani slyšet, jako to je strašný prostě. A pak jsme koukali na ten jejich koncert a ona opravdu už komunikovala jenom s tím kytaristou, který byl, ten Henning, je takový jako vůdce, takový prostě kapelník. No. Tak to byl jediný, jinak ona se podívala na basistu, ten se otočil, bubeník, ten si vůbec nevšímal. No bylo to, já jsem říkala, to je taková škoda. Já jsem to viděla, jak jim to šlape, jak jsou skvělá kapela. Jo.
Oni naštěstí se dali dohromady zase a... Mám pocit, že nějakou dobu měli i jinou zpěvačku, že to zkoušeli snad ona solově a pak se dali dohromady. Nesměl nějakou jinou, no asi měli, oni měli různě takový, taky zkoušeli to. A ona taky zkoušela solo vlastně a taky to nešlo. Tak bydla. A pak se vrátili se k sobě a ona prý s nima začala pařit. A říkali, že najednou se z ní stal úplně skvělý člověk, že prostě, já nevím, jestli měla někoho tenkrát, kdo jako do ní furt hučil tady ty, a ona směla pak pocit, že je důležitější, nevím, teďko jsou s ní hrozně spokojení, ale stejně kdekoliv jsme spolu hráli, tak celá kapela vždycky přišla za náma, nebo my za nima, ale ona vždycky zmizela. Tak nevím, jestli nikdy si mi nic neudělala, ale ona fakt měla blbý období, co si pamatuju, ale teďko je pro jej bombová zase. Když jste zmínila ten německý rok, no vlastně... Němci mají takový tu pověst vlastně toho přísného, trochu úzkoprsýho národa, že jo, takový jako akurátní rok je bohemská rozevlátá záležitost. Vlastně, jak to jde dohromady? Jste říkala, že potřebují ty zpěvačky z východu, aby tam byly ty emoce? Já to takhle vůbec nevidím právě. Jako, dobře, Němci jsou akurátní, že mají rádi tady ty věci, ale to jsou prostě jako v dokumentech nějaký zajetý věci, ale ty lidi takový vůbec nejsou. Někdy bych dokonce řekla, že třeba některý moji kamarádi nebo známí spíš teda takhle z Čech, že jsou třeba ještě akurátnější než půlka nebo tři čtvrtě mých kamarádů v Německu. Jo. Že, nevím, mně přijdou hrozně vřelí. Já si právě myslím, že náš český národ má velikou spojitost s tím Německem. Že právě, že jsme rádi jako v uvozovkách ne přiblblí, ale jako, že rádi blbnem, že rádi experimentujeme, rádi si užíváme, rádi se bavíme. A to ty Němci ty se pak jako baví hodně rádi. Takže tady tu úzkoprsost vlastně absolutně nechápu. Možná to je z východního Německa kvůli tomu, že tenkrát bylo spousta jako těch dokumentů, které se museli vyplňovat, aby člověk se někam vůbec dostal nebo tak, ale nebo že nechtěli úplně do svojí země každýho přijmout a dávali si pozor na svojí zem. Nevím, říkám, nemám ten pocit. Já jsem vždycky, nebo aspoň jako v té hudbě, ty rockeři a tady to bylo vždycky perfektní. Tak jasně, stačí v pátek večer zajít do Kreuzbergu a... Moc úzkoprsý to není, že jo, samozřejmě. Nicméně ten Ulm, vy jste taky šel, myslím, Hamburku nějakou. Jo. Dá se to nějak srovnat ty scény? Ulm je teda samozřejmě malé město, ale Hamburg, Berlín vždycky byl hodně techno, že jo, byly tam ty studia, mm-hmm. Hansa a tak podobně. Mm-hmm. Ty scény jsou hodně odlišný? Tak určitě, ten Hamburg, ten byl zase pro takový ty zvláštní, ne písničkáře, ale takový to indie. Hamburg byl vždycky víc takovej indie. Kolín, ten byl zase takový hodně, mám pocit teda, že to byl vlastně ale i Berlín, že se jako hodně zase repovalo, ale spousta známých reperů je z Hamburgu. Myslím, že teďko už je to tak úplně strašně, jako hodně se to teďko prolíná. A samozřejmě všechno se hlavně odehrává v Berlíně, kam se odstěhovaly všechny vydavatelství, všechny firmy, co se dělo dřív v jiných městech. Je takový oko obrovský festivaly. V Kolíně byl Popcom, byl v Kolíně, kde hráli všechny rokový kapely. Tak i to se prostě dalo do Berlína. Což je škoda to jako centralizovat, jo? To bylo to hezký, protože člověk jako jel kolem. Ale ten Hamburg proti tomu Berlínu, já mám takový porovnání. Berlín je prostě takový San Francisco, kde se jako taky všecko dělá, jako, ale Hamburg je prostě New York. Hamburg je jako ta stará škola, hodně těch spíš těch undergroundů. A mně se to líbilo jednou jedna německá herečka, která se narodila v Hamburgu, ale odstěhovala se za svým manželem do Berlína, taky herec. Tak ta řekla, že v Hamburgu prostě, že má někdy pocit, že i když to je její domov, tak v Hamburgu se zastavil čas. Že to je takový ještě všecko jako při starém strašně moc, než o ten Berlín to prostě frčí. To je prostě, to je jakoby kulturní metropole Evropy, dalo by se tak říct teďko. Ale ten Hamburg mě vždycky právě přišel v tady to milejší, že se tam ten svět zastavil, protože v Berlíně mě hrozně nebavilo, když jsme seděli v nějaký kavárně, hlavně na té jejich, tam je Kastanien ale, že ta kaštanová ale, a oni tomu říkají casting ale, místo Kastanien jako casting, jako castingová místo kaštanová. Protože tam přesně holky, kluci, prostě všichni vyfešákovaný podle nejnovějších trendů chodí z jedné kavárny do druhé, aby je tam někdo jakoby objevil, což v tom LA každá servírka prostě chce být hollywoodskou herečkou a tak dále. Takže tady ty rozdíly já v tom vidím, ale takže ten Berlín nebyl někdy úplně moc pro mě, protože to město je moc rychlý, já potřebuji spíš něco pomalejšího. A v tom mi vyhovuje i ta Praha, protože Praha je taky docela pomalá. My jsme se bavili o těch jazycích a vy jste zpívala samozřejmě v češtině, v angličtině, taky v němčině. Vlastně, jak se vám v té němčině zpívá? Jak byste to srovnala? Zpívání v těch jazycích. Já nenávidím srovnávání. Jo. To, jak jsem právě žila v různých zemích, tak vždycky mě lidi říkají, jak to je tam? A já vždycky říkám, to já nevím. Tak, možná to je tím, že se vždycky všude přizpůsobím, že prostě chci být součástí té země, ve které zrovna žiju, nebo toho města. Ale ta němčina mě se nikdy se mi nelíbila. Příšerný jazyk, které byly ty turisti. Moje nejlepší kamarádka bydlela v Křemencových, hned vedle vlastně té hospody, že? Žež ne u Nováku, jak se to jmenuje? Žež se v Křemencárně. Kam chodí všichni Němci?
Šunkeln. U fleku. Jo, takže v Křemencárně vlastně hned vedle u fleku, a takže tam furt prostě hrály ty německé písničky. A já vždycky, když jsem třeba šla k ní a byla tma, tak nějaký ty vožralí Němci prostě tam na mě, kom hier mädchen. A já jsem vždycky říkala, ty jsou blbci, prostě ještě ta hnusná němčina. Já jsem si tenkrát jako vymyslela německou větu. A vždycky, když jsem někomu chtěla ukázat, jak němčina je hrozná, tak jsem si udělala Das ist spürgen, kaufen, minuten. Říká, to je hrozný jazyk, ne? Takže pak jsem se zamlala do Němce, to byla asi ťavka od Karmy, mi řekla, haha, smála se s němčině a teďko se jako budeš milovat a naučíš se jí. Odříkaného chleba největší kapitál. Ano, přesně tak. Takže jsem si ji naučila, já jsem teda chtěla stejně kvůli tomu povolání, který jsem měla vysněný, že jo. A pak jsme byli na turné po několika letech jako předkapela jedné kapely, to bylo třeba po 4 letech. A i když ta kapela dělá takovou tu středověkou hudbu a mají dudy a to furt ty písničky jako krev a jdeme do boje a bůh ví co, tak já jsem to poslouchala, když, jak člověk je s někým na turné a slyší to jako denodenně, tak najednou začne ty texty jako rozeznávat tím líp. A já... Ježiš, to krásně popsal teďko v tom textu, tady tu událost a dál a dál. A já jsem druhý den volala tátu, říkám, tati, já ti musím něco říct. A on, co? A já, to němčina je krásná. A ono, jasně, tak ne, nadarmo to je, že jo, prostě jazyk. No, přesně tak. A já, tyjo, to je fakt jako krása. A pak jsem začala víc poslouchat, začala jsem číst německé knížky a musím říct, že, jako, že třeba, co se týče krásnosti, jako bohatosti, tak já neznám starou angličtinu, neznám, ale ta angličtina, která se jako používá, bych si dovolila říct, nejsem žádná, jako, nedovolili mi to vystudovat, takže to nemůžu říct jako studovaně, ale že ta angličtina, taková ta běžná mluvná, není tak bohatá, jako ta běžná mluvná němčina. Tím, že se dají, jako my máme prostě kočička, kocourek, kočičák, jak můžeme jedno slovo, když to v Anglině, v angličtině, nebo takhle pes, jo, že řekneme pes, pejsek, psík, psíček, strašně moc tady těch věcí. Když to je dog, doggy, little dog. Little dog. A pak dogo. Jasně, možná, no jasně, ale říkám, tady to už tak jako v těch... Ta němčina, prostě ty obraty, říkám, nejsem žádná jazykovědma nebo něco takového, nestudovala jsem to, ale ta němčina, aspoň jak to prostě poslouchám z těch textů a já mě docela zajímají texty, jak si je čtu, tak mě přijde hodně bohatší. Tak, asi tak bohatá jako ta čeština. Čeština je taky nádherná, když člověk jako s ní umí, tak je to nádherný, bohatý jazyk. Takže já jsem úplně chycená tou němčinou a zpívalo se mi v ní hrozně moc dobře. A kdykoliv, kdokoliv přijde a řekne, ta němčina, to je tak nespívavá, tak já řeknu, tak zaprvé zkus se vžít do cizince, který poslouchá češtinu. Pro něho je čeština úplně příšerný jazyk na zpívání. Máme tam to r, ž, š, že jo. A víc všechno na první doba, že jo, vlastně přízvuky. No, takže to jako pro cizince to zní prostě strašně. Ale i ta němčina, když člověk si, jako když poslouchá někoho, kdo hezky zpívá, to, jako hezky používá tu němčinu a nedělá to tak tvrdě, jako třeba ten Till Lindemann, tak je krásná, jako i na poslech, opravdu. Máte oblíbenou nějakou německou popovou zpěvačku, třeba nebo zpěvačku celkově? Tak mi se vždycky líbil Xavier Naidoo. Mm-hmm. On teda není úplně Němec, ale jako vyrostl tam a úplně se nestotožňuji s jeho nahlížením na svět, ale dejme tomu, že mluvím jenom o jeho zpěvu, tak ten mě z toho jsem strašně zbožňovala. Nebo jako to vždycky, a to je vždycky příklad, toho vždycky pouštím lidem, když řeknu, že se v němčině nedá hezky zpívat. Ten je jako opravdu skvělý. Jinak mě bavili Die Ärzte, to mě vždycky strašně bavili, protože mají vtipný texty prostě. I ten solovej projekt vlastně od toho jednoho z těch blondětýho zpěváka, Farin Urlaub. A nespousta, jako poslouchám německý kapely, fakt mě baví. Říká se, že doma není nikdo prorokem, vlastně vy jste taky byla asi, a jste, co by zpěvačka, možná vlastně známější v zahraničí, v tom Německu, než v Česku, nebo ne? Nemáte ten pocit? No, a mění se to? No. Určitě. No tak mění se to tím, že jsem byla v Česku několikrát porotkyní různých televizních velkých vlastně pořadů, tak si dovolím říct, že mě asi zná úplně každý v České republice, až možná na pár výjimek lidí, kteří se vůbec nekoukají na televizi nebo tak. A což to v Německu takhle nikdy úplně nebylo, jako to je fakt, ale zase ta rocková scéna se nikdy úplně tak jako v německé televizi tak neukazovala. Já jsem teda, než jsem odešla z Německa zpátky do Čech, tak jsem začínala být úplně v mainstreamu, což jako ne hudbou, ale že si mě prostě zvali do televize, do různých show, už jenom jako hosta. Jste moderovala pořád? Jsem moderovala, přesně tak, takže jako začínalo to být ještě jako, začínala jsem být ještě slavnější v tom Německu. Že fakt jsem, vlastně jsem nevěděla, jednou i porodcovala, tak to jsem byla fakt ano. Na každém billboardu úplně všude. To byl popstar? Popstar, myslím, že ano. Tak, ale to bylo taky docela krátký období, jako na těch rokovej, mezi fanouškama rokovýma, ale i popovýma vlastně, to jsme jako slavní byli opravdu hodně jednu dobu.
Ale od té doby, co jsem v Čechách, tak, tak to samozřejmě upustilo. Upustilo to pak, pak jsem se stala ještě maminkou a pak jsem najednou si vzpomněla, že jsem měla dřív ten sen v 26 už mít dvě děti a být doma. Takže mě to najednou jako víc chytlo. A i kluci z mojí kapely se orientovali částečně trošičku jako do jiných směrů, právě protože už i ten úspěch nebyl tak veliký. Tak se to malinko všechno pozměnilo. Nicméně ten vlastně váš úspěch v tom Německu byl opravdu vzestupný, viz moderování těch soutěží a televizních pořadů a tak dál. Proč se vlastně se rozhodla to opustit, protože tam asi jsou i jiné honoráře než v Česku? No to definitivně, tak za prvé já jsem nebyla nikdy moc na peníze, za druhý já jsem se vždycky šla za svým srdcem a když mi tenkrát můj dlouhodobý velice milovaný přítel, když mě zlomil srdce, víceméně ze dne na den, tak já jsem trošku jakoby zanevřela na to Německo, malelinko jenom. A hrozně jsem se chtěla jsem se vrátit prostě zpátky a vrátila jsem se a našla jsem se tady vlastně partner, se kterým jsem pořád, se kterým mám jedno dítě a jsme spolu šťastní, samozřejmě se občas hádáme, ale tak kdo se nehádá v nějakém svazku, ale já jsem možná byla i trošku lína, se přiznám, protože já třeba jsem s jednou kapelou naspívala duet, a ten duet měl neuvěřitelný úspěch, že jako hraje se v rádiích pořád, když se to zadám na YouTube, tak tam mě vyběhne 1000 coverů. Od... Která skladba? To já vím o několika, co jste dělali. To byla Revolver. Ano, Revolver. To znám. A fakt to jsme dostali všechny ceny, byli jsme na všech vlastně rozdávání cen, aspoň jako, že jsme tam vystupovali nebo tak. A ono v tom Německu už přece to je trošičku jakoby jiný level, jo. Třeba jsme dostali cenu za nejlepší písničku v rádiu a vedle nás tam seděl James Blunt, který dostal zase za něco jiného a tak dále. A tam seděl někdo nějaký ciziny. Takže člověk už měl pak pocit, že zná opravdu všecky. Tak ty americký úplně velký hvězdy ne, ale potkávali jsme se, jo, takhle jako s Outkast jsme potkali, s Pink vlastně, kterou jsme několikrát předskakovali. A bavili se s ním v zákulisí a tak dále, že třeba Joe Cocker, který jsem stál na jednom jevišti právě od BMG, když měli nějaký jako celoevropský celosvětový sjezd, tak jsme hráli my a pak hrál Joe Cocker. To bylo prostě úžasný se s ním potkat v zákulisí a tak. A říkat, že jsme vystupali před váma, já vím, já jsem vás viděl. Takhle jako super, jo. Ale, takže když byl tady ten obrovitánský hit s tou kapelou Revolverheld, tak mě nabízeli zase Sony, mě nabízeli soulovou desku. A já jsem pak i trošku začala jako psát tím směrem a chtěla jsem to dělat konce v němčině, ale chtěla jsem i v angličtině a pak jsem říkala, bych mohla rovnou i v češtině, když už ty písničky budu mít. Ale pak jsem potkala mýho manžela, pak jsem otěhotněla a najednou se mi do toho vlastně nechtělo. A oni se mě furt ptali, třeba 3-4 roky, že se mě ptali, Marti, furt tady čekáme s tou nabídkou té solový desky. A vím, že spousta německých zpěvaček si říkali, ty jo, jsi úplně má kráva, prostě to neudělala. Ale já jsem ten svůj život viděla prostě trošku už v jiném směru. A takže toho nelituju, když občas o tom přemýšlím samozřejmě, ale vůbec toho nelituju, protože jsem měla čas užít si svého dítěte, měla jsem čas užít si svojí rodiny, protože jsme toužili po více dětech a zadařilo se nám v uvozovkách jenom jedno, za to jsem strašně moc vděčná, ale mohlo to být horší, jako, no, když ne to všechno to zní tak strašně špatně. Nechtěla jsem zůstat prostě bezdětnou zpěvačkou, protože jsem po té rodině toužila celý život. Vy jste zmínila ty Revolverheld, ale taky jste spolupracovala s UMF, jestli ano, to říkám ano, správně, ano. Taky s Doggy Dog, to bylo ještě dávno předtím, s Apokalyptikou. Jak vlastně došlo k těmhle spolupracím? Zavolali vám přímo třeba Apokalyptika? Tak ono v tom Německu se řeší fakt všecko přes manažery. Jo. A Apokalyptika se ozvala poprvé, že chtěli udělat písničku se třema zpěvačkama. Chtěli Doro Pesch, chtěli mě a chtěli Sandru Nasič z Guano Ames. Pak jsem se dozvěděla, že Sandra řekla, že beze mě. Říkám, tam, byl tam nějaký problém z její strany, nevím proč, v životě se mi nikdy nic neudělala. A Doro Pesch to prý potom taky odřekla, ale my jsme, ona pak vystupovala na našem koncertě, byla náš host vlastně, my jsme měli 1000. koncert a my jsme jí pak říkali, že tenkrát jsme měli mít společně ten duet, jako když Santa odřekla s tou Apokalyptikou a ona řekla, o to jsem v životě neslyšela. A já vidíš, tak asi tvůj manažer tenkrát řekl, že škoda, ona to, to mě ale štve, protože to, jako, to je super. Takže jsem jim zbyla jenom já. Takže potom jsme se nějak spojili a poslali mi tu písničku, řekli, že ji chtějí v němčině a v angličtině a měla jsem napsat text, tak jsem ho napsala v obou jazycích, pak jsme natáčeli to video vlastně, oni v ten moment měli asi ještě, měli nějaký nápad, že, jim, že to, z toho zpěvačku ta písnička je hezká, tak to ještě nabídli jedný francouzský zpěvač, takže tady ta písnička existuje i ve francouzštině, zase s textem francouzsky, která ho napsala, tak jsme se potkali i spolu na natáčení videoklipu, který se vlastně ve stejné době natáčel ve třech jazycích, takže já dvakrát jsem tam stála na tom
Já jsem byla taková ta žena robot, že jo, a pak to samý v němčině, a pak ona to samý ve francouzštině, bylo to super. A pak jsem s nima občas byla na nějakých koncertech, oni dělali předskoka na Rammstein, tak na pár koncertech jsem byla s nima a zpívala tady tu jednu písničku, pak na Rock am Ring, jednom z největších festivalů, jsme spolu vystupovali a občas jsme se takhle vídali. Ten v Rimmerku, myslím, že? Ano. A ne, to je Rock in Park, ten Rock am Ring byl na severu a tak nějak s tím hejblej kvůli pořadatelu. Ale jsme furt v kontaktu, furt, a je to hrozně fajn vlastně, protože to je jako super kluci, opravdu moc milí, pracovní. Vy jste taky 2015 s Václavem Nojdem Bártou se účastnili Eurosongu, tedy to aktuální, bylo nedávno národní kolo. Tehdy to bylo, myslím, že Rakousko, ve Vídni jste zpívali po tomto finále. Německé publikum fandilo vám nebo svým německým koňům, který tam mělo? To těžko říct, vlastně vůbec nevím. Jak to prožívají v Německu Eurosong? Hodně. Jo. Tak to je, tam to říkají Eurovize teda. Ano, ano. Tam to je tak, že opravdu vždycky, když byla Eurovize, tak jsme se vždycky potkali s kamarádama u televize s basou piv, s čipsama, bramburkama a koukali jsme na to, smáli jsme se u toho, protože tam vždycky vystupují, nebo často tam vystupují takový prostě jako až zvláštní věci. Je to, ale, Wurst, je to, no, je to prostě, ale je to zábavná show, vždycky nás to strašně bavilo. Tak jsme vždycky tam byli, posílali jsme SMSky a bavilo nás, tak Němci měli dvakrát vítěze za dobu, co jsem tam byla já, nebo jenom jednou. Štefan Ráb, ten byl pátý, myslím, už se to úplně nepamatuju, Lena tam vyhrála. Bavilo nás to, protože mě se vždycky líbilo, že to je prostě to spojení a propojení těch různých zemí, i když tam někdy byli jako fakt ulítlí zpěváci, zpěvačky nebo ty seskupení, ale říkám, v tom ty Němci nejsou úzkoprsí, to je na tom vidět, protože mají rádi jako i velký kýč, takže na to, jak to v Čechách vlastně na to nekoukal nikdo dřív, tak to Německo, to se říká, to nikdo nekouká, asi pamatuju, že jsem měla jednou po koncertu, nějak, jeli jsme všichni domů. A já jsem zůstala v hotelu a musela jsem druhý den prostě vzít nějaký ranní vlak zpátky do Prahy. A já jsem si sama v tom hotelu tu Eurovizi pustila prostě, protože mě to bavilo. Bylo to jako, protože jsme si s kamarádkou, to jak si ti to líbí, to Švýcarsko, super. A pak to je Itálie dneska, hrozný, nebo takhle. A jak je vidět, tak teďko to těm Italům hrozně moc pomohlo, že jo, jak vyhráli. Co to znamená, jako z nich se staly celosvětové hvězdy. Vy jste mluvila o tom, že jste chtěla udělat tu solovou desku v němčině a angličtině, nakonec vyšla v češtině 2018, jmenovala se Barvy. To je vlastně zatím poslední a jako jediná, bude to pokračovat? Je to už stará deska. Já vím, je už to stará deska a právě dneska, když jsem měla za váma, tak jsem telefonovala s tím mým kytaristou. A říkali jsme, že se potkáme právě, že musíme už jako spolu dávat dohromady nějaký písničky, protože já mám plný mobil, já třeba do něco mě napadne, tak mám diktafon a hned si zpívám. Taky dneska zrovna ráno jsem šla do rádia a před rádiem jsem se musela zastavit, protože jsem nechtěla vejít dovnitř, protože by mě tam všichni slyšeli, tak jsem tam si něco ještě před rádiem prostě naspívávala a pak se do toho dělám tuf, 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 tuf a pak ještě dělám ty kytary, že ta da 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 a takhle to posílám já klukům třeba, jo. Takže v Německu to už tam to znají, říkají, že to jsou legendární dema od Marty Jandely. Rekuci to ještě moc neznají, ale já se vždycky, když mám pár nápadů, tak se právě potkám s tím kytaristou a řeknu mu, jako já potřebuji, aby on to dal do těch akordů, protože na to neumím, že jo, hrozně blbě. A já než tam si chytnu ty svoje Cčka, Gčka a Ačka, a nic mi k tomu nepasuje. To je divný prostě. Takže jsme se vlastně domlouvali dneska a jako fakt pár nápadů mám, dokonce jsme se potkali už loni, někdy v covidu, v nějaký tý pauze, lockdownu jsme se potkali a měli jsme pár nápadů. A tak uvidíme, no, ráda bych ještě pár desek natočila. Ale pracujeme mezi tím i na dálku takhle s Die Happy na nový desce. Poslední deska vyšla 2020, konec konců, že jo? A v covidu, bohužel, přesně na začátku lockdownu, nebo 10. dubna. A dáváme dohromady desku, která bude teda plná duetů se všema, se kterými jsme se snažíme, teda se kterými jsme kdy měli nějaký spolupráce nebo přátelství nás spojilo kamarádství, takže tam budou třeba Revolver Held, který už řekli, že do toho jdou. Já dneska se musím zeptat Apokalyptiky, jestli by nechtěli. Prostě tak s různýma kapelama, který nás doprovázeli za těch posledních 30 let, protože my vlastně za rok budeme slavit 30 let Die Happy. Jak vlastně ten lockdown ovlivnil chod kapely, která funguje na mezinárodní přeshraniční bázi? No blbě samozřejmě. Teď měli jsme být na několika turnéch, které jsme všechny už odřekli, bohužel, ale tak bylo to blbý, já vím. Na druhou stranu spousta lidí říká, že se naučili zase žít s rodinou těch muzikantů, že se naučili prostě, že dítě dělá úkoly a já mu v tom můžu pomoct. Takhle prostě spousta otců to hrozně moc ocenilo, že byli víc doma s tou rodinou. Ale stačilo. Myslím si, že stačilo.
už by to mohlo skončit všecko, už bychom mohli zase hrát, zpívat a cestovat. Já vám moc krát děkuju za rozhovor. Já taky děkuju. Teda naschledanou. Děkuji vám. Naschledanou. Jestli se vám pořad On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.